Jo, hned tam dej tu komunikaci. Rychlá příhra, snížený těžiště. Pevněná noha, pevněnej kotník. Pojď. Pojď co nejrychleji, co ráno pačí. Jo, nech to nasej, hraj stejnou nohou, jo? Pravá noha nahrávák. Pojďte komunikovat sporty. No tady sám můžeš provít. Uli, kratší dotek. Kikine, pravou zpracuješ, pravou hraješ. Uli, zase Uli. Uli, máme tam ty kručky, jo, zase. Dej si dotek, hned hej. Nebo. Pojď, poradil si, hej. Jo, Žiras, pravou nohou hraješ. Stejnou nohou. Mary, teď to říkám. Pravou nohou zpracuješ, pravou nohou hraješ. Zpěsni to. Hoši, soustředím se na ten příjem a i výdej. Dobře, Žiras. Ano. Martin, jednou kroku, jo? Jo, dej si to zase na stejnou nohou, to nejrychleji. Dejme, víc si couví, ať to přebíráš dobře ten balón. No zase Uli, lepší doteky. Zase, to myší, dáváš tu daleko. Kratší dotek. Zase Uli, utíká nám to. No, kratší dotek. Taky pačí, kratší dotek. Uli, zase, hraj stejnou nohou. Hej, zastav to, jo, borci. Hrajem stejnou nohou, Uli. Hrozně moc doteků máme špatný. Už je to dlouhý, musíme dělat kroky k tomu. Jo, trvá jenom to potom. Hej, stejnou nohou hraješ, jo, borci. No, je to na tobě. Když si dáš špatný dotek, tak je to ztráta. Tak si dáváš novou sem. Tak, zase, nachystej se, otevřený postavení. Uli, otevřený, aby si to mohl dát sem. Dám a už můžu klidně dávat. Když jsem málo otevřený, tak mi to skočí dovnitř. Na druhou stranu, jo? To stejný na druhou stranu, borci. Mluvím při Pojď, možná jsi tady sám. Já vám mluvím. Pojďme komunikovat mezi sebou. Ano. Dobře. Blíž, ten balón. Zase Uli, kratší. Dobře. Berky, blíž ten balón. Otevřený. Líp si to nastav na to, přijď na ten příjem. Těžký, zvládne. Pojď, pačí. No, ideálně, jo, borcí. Hrej. Jo, metr od kloboučku, metr a půl. Ano. No, nachystaný zase, ať nehraješ za dlouhou nohu. Jsi na špičkách. Dobře, to bylo dobře. No, otevřený, ano, Uli. Před sebe ho. Přesně tohle, Uli, jo? Ano. Dobře, počít, poradil si. Matej, níž těžiště. No, pořád, snížený těžiště, jsi na špičkách. Dobře, nemá, dojď. Ano, výborně, odskočený. Zase neslyším, borci, Pojď, přestán. Ano, jsi na špičkách. No, posunej se. Udělej si to dějiště, jo? Nižší těžiště a ty ruky. Ano, krátký dotek. Dobře, Matej, to je ono. Zase jo, odstup, já si zvládnu odstoupit. Nastav se na to pěkně.
Borti, tobě pořád ten balon utíká ti z té nohy, jo? Ty ho zpracuješ tak, když to vyzoroval před sebe, jde tam za tebe, jo? Dobře, dobře. No, dobře, borci. Jak to šlo tam? To šlo k konci. Jo, borci, pořád. Otevřený, ať si to můžu dát tam, kam chci, jo, borci. Když se málo, dej mi to na druhou nohu. Borci, vy děláte hrozně často tu věc, Poslouchej. že máte balon takhle. Vy sice uskočíte, ale čučíte tam, odkud vám přichází balon. Tak už se natočte do toho otevřeného postavení, ať si ten balon přivezmete dopředu a pak ho z druhé strany dáváte. Vy potom to honíte jako někde nějaký člák, tady tak, pak vám to skáče všude po všech čertech. No, borci, víme? Jo, už se na to postavte, jak to máte stát a ten příjem. Tam, kam hraješ, jo, borci. Zase, už si to dej. Hraješ. Hej, sleduj, jo, borci. Teď zase, jo. Zadní nohou. Zpracuješ. Odskoč si víc, jo. Zpracuješ, ale hraješ levou. Hned. Žádný kručky, jo. Ne, Uli. Jo, Uli. Hned, jo. Dej si to, kam potřebuješ. Levou hraješ. A borci, u tohohle důležitý je, kam budete uskakovat. Kam uskakujete? Vy stojíte tady. Do boku takhle? Alebo takhle ze šikma, ať máte místo hrát tam zrovna. Jo, borci. Jo, vy Ať máš ten prostor, jo. semka a hrajete přes ty kužilky. OK? Jedem zase takhle, jo, borci. Jo, odskoč si víc, jo. Dáš si dotek, hraješ levou. Pohoda, chystej. Ano. Výborně. Druhou nohou. Ano. Za sebe. Ano, výborně. Tak, že vás, to je Super. teď. Ano, super. Nádhera. Ano, dej si to, kam potřebuješ. Super. Nevadí, Eva, Paťo. střesni. Pojď, zase. Ne. Dobře, udrž to. Zase neslyším nic, borci. Zase, to nerychlej hraješ, jo, to nerychlej hraješ. Se připravte na ten příjem, nestůjte na tvrdo. Ne. Tam, kam chci hrát, jo? Ano. Tady líp, pojďme. No, střesni, dívej, Pačík. Ano. Dobře. Výborný dotek. Ne. Teď na zemi. Ano, poradci, dej to na zem. No, nepotřebuješ žádný nápřah, jo, co nejrychleji do těch dostat. Dobře. Radí, dobře, pojďme. Marty, hloubět, uskok si ještě víc, ať tam máš ten prostor. Dobře. Super. Ano, Uli, to je ono. Teda zajímavý. Neboj se říct, Uli. Ano. No zase, ať tam nestojíš, dobře, to chodí. No, tam potřebuješ. Komunikace. Pořád mluv. Ano, Paťo. Ne. Dobrý, jo, zastav to. Tady velmi dobře, hoši, jo? Tady jak, hoši? Tady celkem dobrý, hoši, ale nastavte se už do toho pozice, kam budete chtít hrát ten Jo, balón. borci, tady dobře. Jo? Pořád, jo? Ještě víc, Víc kam to potřebuješ dát, jo, ten balón. A nedávám. Jo, kolikrát se vám stává, že když si zpracováváte,
uděláte ještě 2 kroky zpátky, pak jdete zase dopředu. No, teď tam musíte být dřív vzadu. Jo? Pači, hej, snažme se borci rovnit kroky, oborci, ať nehrajou, když mi to dá někde vedle, ať nehrajou někde na dlouhou nohu. Oborci, když mi to jde vedle, jsem pořád na špičkách, jo, uděláš krátký, dostaneš se tam, ať se tam dostaneš i tělem, jo, oborci, ať nehrajou na dlouhou. Na druhou stranu, jo, oborci, to stejný. Tak pojďme Berky, jedem. Jakou nohu zpracovávám? Počkej, ještě ne, levou. Levou, pravou hraješ, jo, borci. Zase udrž to, jo. Nachystej se. Beri, nachystej. Kolik je hodin, Míšo? Máš? Přesně? 22. Jo. Pojď, jo, nachystej. Pojď, Bačo. Ano. Druhou nožil, jas. Pojď. Dobře, dobře. Kratší kručky, hoši, ať Dobrý, tam dobrý, rychle na dobrý, špičkách. dobrý, Pořád dobrý, jsou na dobrý. špičkách. Dobře, Kikine. Pojď. To bylo ono, Berky, výborně. Ano. Jo, jistíte, Mulí. Jo, těžký. Citovku. Pojď. Jo, na dva. Tady krásně, pěkně, si to dáš, tak tam dej tou druhou nohou. Ano. Pořád, chceš to nejrychleji. Ve balón. Pořád, jo, mě to v hlavě, chceš to nejrychleji to přehrát. Pořád. No, přestaň. Bej na špičkách, dostaň se tam na Ne, ne, celou, ne. převze to dobrou nohou. Pojď, už jsem až do konce. Ano. Ano. Dobře, zachránil Jo, sám žádný kameru. nápřah, jo? Pojď. Na špičkách, ať to doženeme. Ano, Kikine. Ano, Bačo, pojď. Dobře. Komunikace. To je ono. To už mluvíme. Taky Mati, dobře, pojď, dopruž to, pojď. Dál, zkušen, pojď zkušen, tady sám. zkušen. Pořád jsme v pohybu, Ano, ať tě slyší. Jo, pojď, budeš tady nastavit. Pořád zkušen. Nestojíme. Ano, Pači. Dobře, poradil jsi. Běž. Na zem. Pojď. A ty musíš si vysouvnout. Dobře. Načasuj si odskočení. Jo, načasuj si, jo. Pojď. Dynamicky. Dobře. Pojď. Dobrý, jo, zastav to, borci, jo. Klobouček, jo, dobře. Ne. Narážečka, jo, borci. Narážečku. Tady začínáš, jo, borci. Jaký bude ten náběh? Naproti němu. On si odskočí kam? OK, kam půjdu já, Uli? Potom, když mu nahraju. Do středu. Ty nahráváš na něho, Uli. No, ten odskakuje. A ten pohyb bude jaký, borci teda? Ten náběh, aby mě to mohl dát. No, posun to Reny. Tu oranžovou. Ne. Ta oranžová tě trochu, růžová tě trošku. Jo, to nech takhle, jo. Tohle je trošku venku, jo, borci. Si to dává zpátky. Jo, zase, borci, sleduj. Zase, odskočí, jo, dává mu, jdu tady a jdu na střed, jo, hnedka. Sklepávám mu sem. Jo, nesklepávám, borci,
naklepával mu to dopředu, aby to musel dobíhat a nahrával mu na 2 metry. OK? Udělej si asi, jo? Ideálně ten oblok, jo, borci? Jdeš po lajně a jdeš mu sem, jo? Tady mu jenom sklepneš, sem. Na 3 metry. Zase hraje odsud, jo, hnedka z první. Borci, a uvidíte, kterou můžete dávat, tady chtěli, kterou pobalejt, jo? Trošku citovky už do toho. Proč na středu? Ne, tady si to potom dává, že jo? Jo, No, může. tě vrací, tohle je lepší, když je trošku vejš. Ne? Jo, zase, opačí. Hraješ někde odsud, zase, jo, vrátí ti, hraješ někde odsud. Jo? Trošku ven ho dej, no. To je moc, může. Borci, víme? Jo, to stačí 20 nějakou, jo, Berry. Zase, dynamický odskočení, jo, borci. Tak pojďme. Z prvního doteku, jo, narážečka. Uli, teď jste to říkali. Nevadí. No, Uli, ty tady nebyl? Tady ti to nahrává, jo? Tady ti dává, mu jenom sklepává. Pojď. Tak pojď už nahraješ mu? A jdeš Mati, tady, jo? Ti to dá? Tady mu to dej, ty musíš být tu a tady mu to dáváme jenom, jo? Znova, pojď, rozdej to, jo? Jdeš na střed, jo, do středu, ano. Ne. Z první. Ano. Krátká narážečka. Berry. Ano, borci. Jo, pojď hnedka na střed, pači, jo? Po té komunikaci zapojte. Ano, ukaž si krátký doteky. Tak dejme, teď byl pořádně nastavený. Nastav se tak, ať můžeš hrát ten balón. Jo, nespěchej nikam, borci, jo, narazíš, nespěchej. Ať tam máš ten prostor. To mi zavolej si ten balón. Ne. Ano, to mi. Dobře, jo, hnedka bude ten střed, borci, když nahraješ, hnedka jdeš na střed. Nečekej. Tak, nevadí. Hned. Pojď, stane se, pojď, hrej. Ne. Jdeš na střed. Ano. Těžký. Pojď. Pojďme, spravíme to, pojď. Ano, krátký narážečky. Krátký, po zemi. Pojď, srovnej to, hrej. To je ono, ťuk a jedem. Ťuk. Já se myslíš, že tam budeš brzo, udělej si oblouk, jo? Pojď, srovnej to. Ano, pojď tam. Jo, uskoč si trošku dozadu, jo, borci. Od toho žlutýho. Ať to máš pod úhlem, ano. Dobře. Ano. Mati, druhou nohu, takhle mu to pošli. Dohraj to. Ano. Dobře. Tak, to je ono. Ne. Dobře, komunikace. Pořád nahlas, jsi tady sám. Nejde, přítem, to je musí být Ano. citovka. Jo, tady ho nehoní, stejně jako nehoní tebe. Jo, tu dlouhou udějte v Hele, uručí, stane se, ale pojď, tu krátkou dohraj. narážečku mu nemůžu ho takhle vyautovat. Jo, ťuk, tady to musí být rychlý. Jo, rychlý, přesný. Ale citem. Pojď víc na střed. Citem. Berry, připrav se do té Hory, pozice. Srovnej to. Tak, dobře, Mate. To rozjeď zase. Pořád zpevněná noha. Jo, ne, tady sklepáváš do kůže. Jo? Pojď, soustřed se zase, dej tam kvalitu. Jo. Ano. No. Dobře. Ne. Dobře. Nevadí, borci. Dobře.
borci, vyklepni nohy, přehoď ty růžový, jo? Přehoď je na druhou stranu jenom. Jo, vem tady tu. Přehoď to sem, jo? Jenom na druhou stranu. To je moc. Jíme, Kikine? Jíme kam? Ne. Ne. Kde to bylo teď? Jíme, kde je tahle? Tak ta bude kde? Ne? Ne, žlutá nech. Žlutou, jo, bílou a i žlutou nech, jo, pořád stejně. Jenom tohle dej sem, jo, zase. Kikine. Tady. Ale tato až tu žlutou posun na naší úroveň. Co to posunuli? Máme to, borci? Jo. Posunaj to tam. Víc. Předtím byla tam. Borci, A teď bude tady. borci tady u nás, nevím jak to bylo u tréně tam, ale tady, pokud chci udělat přihrávku nějakým směrem, tak když se od toho směru nastavuju a záhy sklepávám. Když sklepávám balón odsud tam, tak stojím tak a nestojím takhle, dávám to přes nohu. Jo, to je trochu nesmysl. Jo, pracujte s tím tělem, nižší těžiště, ťuknu, přejímám. Jo, pojďte s tím pracovat. Uskočím, dám a jdu dál. Jo, musíte se trošku připravit. Jo. Tady jsme to posunuli, jo? No, tam zůstává stejně. Jo, borci, to stejný na druhou stranu, jo? A stejně tak tu delší, dejte klidně prudčí, ale potom si to tady citovkou už vyťukejte. Pojď, jo? To stejný. Máme A to? pojďme na druhou Kikine, stranu. máme tady? Jste dobře? Se tě bude prvně sklepávat. Ne? Tohle si dej To tady. oranžovou posun ke mně. Máš to, počkej. Ano, ke mně. To nech tady stejně, jo? Že bude hrát do žluté a žlutou. A to nejde dát na lekci. Ne? Bude mít? Pojď, jo, nachystaní. Teď. Zase komunikace, borci. Pohne na střed, jo, vyražení, borci, na střed, jo. Ať tam nejdeš pozdě. Přijďte. Ano. Ukaž si, kam to chceš. Beri, nastav se, kam chceš hrát, nehraj to přes nohu. Dobře. Mati taky. Dobře, Matés. Pořád, udrž to. Dobře. Ano. Jo, lepší dva krátký zdrobený kroky, jo, než dlouhý. Pojď ještě, udrž to. Dobře. Ano, Kikine. Pojďme, mluvíme mezi sebou. Pořád, borci, neslyším. Jo, nespí. Už jsi za lužánkama. Jsi věděli. Bravo, hry. Uli, sledujme. A pak semka běží a jsi tady akorát, jo, když budete hrát třeba semka, tak máš úzkou vzdálenost a jsi tady brzo. Tak, tuk a ty jsi tam dobře, jo? Ano. Semka tady, teď to místovi. Tak a to je mezi to, jo? Nechte semka brzo, jo? Tam. Ano. Super, to je ono. Dejme taky, couvejte semka do středu, semka, ťukneš a tady budeš potom akorát, když budete couvat semka, tak máš, to je hrozně brzo.
Máte taky, couvej tady mezi ty kůžele, tady tu to dáš a potom semka čas doběhneš. Ty couvejte semka a teď to nemáš kde hrát už. Pojď. Tak jsme to mluvili, jo? Kolik hodin, Míšo? 37. Ne. Dobrý, hovorci, pozbírej. Pojďme sem, jo? Pojďme sem. Jdem. Juské? To jsme vystřelili. Mají takovou úzkou Jako ten, kdo nabíhá? ten dost Jaký? oni jedou do středu. A to jsou vždycky tam brzo, jo. Pojď, nezakopávej to, jo? Pojďme. Ne, si hoď, hnedka jdem. Pojď, každý si vlastně vypadný. Borci, udělejte dvě družstva, tady u mě, šup. Tady dvě družstva. Uli, pojďme už. Hele, šup a jdem. Hop, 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 hop a start pod rýmu. Jo, hop, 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 hop a start pod rýmu. Co? Tam se pojďte točit a vracet zpátky. Takže jenom proběhnu. Jo. Tak pojďme. Pojď. Jednou nohou, Maty, jenom. Všecko jednou nohou. No, ukazoval, Treňa. Dobře, dobře, Žila. Pojď rychleji, rychleji, borci, rychleji. Narovnej si to. Vystartala třeba 10 sekund. Tak už odpočítávej. Tak šup, pojď. Počkej, já to To jsou fouknu. závody, borci. Každý 5krát hoši. Aha, disrespekt, že máme jít po sobě. Máte skoordinace, pojď trošku. Beri, vyskokuj. Normálně to učíte a startujte odsud. Jo, pojď před to, jo, Tady pojď před před to a to. startujte odsud. Normálně to přijindí hodě. Hop, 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 hop a start. No, normálně k tomu přijď, jo, neběhej, Maty, co jsme to Neběhej, říkali. normálně k tomu přijďte a startujte odsud. Pojď, co nerychleji, jo, co Normálně nerychleji. a šup, hop, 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 hop. Ruky, Maty, ruky, zapoj ruky do toho. Naplno, až do konce. Dobře, Kikine, ale dojď, dojď. Metr 2 ještě. Přežila. Do konce proběhni to. Ano. Ano, takhle je to, Kikine, takhle se mi to líbí. A mi to udržíš. Třeba to nenož. Kolikrát to nevíš? Hej? Jo. Máme čas, vracíme, že? Máme dobrý čas. Já vím.
Kuca sem. Už ji názorně ukážu, jo? V té části zadní, tam ještě klidně naplno, ale klidně můžete jít do souboje. Podle toho, co chcete, oba dva současně. Takže tady jdete jednoduše, jo? Jednoduše. Přeskáčete, hop, vystartuješ, vracíš zpátky a jdeš. Hop, hop, hop. A start. Atlačit si na mě. Jasný? Čili, a tam jdu pozadu. Ne, to se normálně vrací. Tady ale. Jo, tady jdeš pozadu. Obíháte tou svenku, vracíte se dovnitř, abyste hop, hop, hop a vyletěli. Nevytáčej si zase, jo? Jo, všichni si kyčle, držte rovně. Čelem sem. Žádný otáčení. Jo, jdu, cuknu a jdu. Hej! Tak pojď. Jak to dělají špatně, pešáci. Dobře, dobře. Dobře, Mati. Dobře, dobře. Kyčle Dobré. rovně, jo? Pojď. Beri, zakopává špičky. Se to odbíjeli. Pojď ty nohy dát dopředu. Dobře, Uli. Dobře. Dejme, pořád, dejme jsme čelem dopředu. No, nevytáčejme, Jo, nevytáčejme. čelem Dobře. dopředu, nevytáčej Pořád se se. udržíme, jo? Dobře, dobře. Pojď, Želas, pojď, pojď. Pojď, pojď. Dobře, ale dobře. Dobře. Tady přeskakujte normálně tu překážku. Neobskakuj to. Dobře, Uli. Pořád, jo? Nevytáčej se před tím modrým kuželem, borci. Pořád jdeš rovně. Dobře, Želas. Dobře. Koukám, Beri, na ten, koukám. Protože nechci si kužel, Beri. Proto- Nevytáčej ty kyčle, Beri. Proto tam jsou bery, jo, ty kloboučky. Beri, ty děláš tohle. Ty jdeš mezi kuželama a jdeš takhle. A ty máš jít takhle. Dobře, Mati, dobře, ale dobře. Tak pojď, Beri, ty na sebe kouknu, jo? Dobře. Kdy začínal? Zase? Kyčle, Beri, kyčle Nedošlu. rovně. Začínal? Beri, už dvě vrstečky, ty jdeš kyčle dobrý a potom máš ten kužel, oběháš kužel a uděláš tohle. Tak to kurňa, jdu tam a tamhle, potom máš to Naplno, naplno. Nezpomalej se. Dobře, Dave, dobře teď. Máte pět? Já. Tak vydejchejte. Mali, už můžem? Bylo tvoji, dohádíme čas? Bylo tvoji. Jak jsi na to? Jo? Jsme dohnali čas, ne? Tak pešáci, pojď, uklid kondiční část, pohybovku uklid, pozbíráme balónky, sejdeme se u mě. Ano, balónkama. Jo, budete mít na noze, já vám potom řeknu. Natočíš to Peti teda? Ty asi jo. Ty jdeš, vole, Pokusím se. To už nic nejde, ne? To už nevíš, ne? Ne, Ty vole. dostání to. Normálně to postav. Normálně to postav. Tady tohle povolíš, někde. Poslouchám tě, Jo, to tu. Matisku. Jo. Počkej. Počkej, Matis. O, na co? Jsi to zapomněl? Pití. Ty jsi něho tam šel předtím. Šel právě, protože tréně byl na druhé straně. Keby se zamnote. A tak na to ještě zamotej. Nevím vteřinku, Matisku. Pojď, vyklusni tam zpět. Já nevidím ty pucky. Pojď, Víš, že balónky se zabírá celý. sobě. Pešáci, nemáme tam balóny, tam balóny. vždycky proti nějakému světlu budeš. Počkej, Ale- než se dostane. Tady ten berry, vole. Jo? Takový zamyšlený. Ztracený. No, hlavou. Neskutečný. Mám daný nový gebal.
Ale se jim nechá poradit, víš? Žila se, jak to víš? Tak to úplně v pořádku. Viděli jste aj ten zbytek míčů, borci? Tak pojď, vytrusni za mnou! Mati, dej to jiným úplně do kuchyně, já to nechci vidět. A jak to budu mít, tak na to 100% zapomenu. Ano, to jsem? Nechci se jít vypakovat. Ne, rozhodně ne. Já už jsem je totiž jednou odvez za sebou, takže by to bylo hodně nebezpečné. Tak, pešáci moji, golmani už jsou velmi dobře. Zbytek, poprosím do oranžové. Pača, swap. Ne, pardon. Pača, swap, kick-in, Sejdič, do růžové, Uli, Berry, Jury. Je tady? Tak. Byl nahlášený, ale. Odhlásil se a Co? Tomíš? To znamená, že mě nechybí, že jo? Ne. Daniny je žlutá tady. Ale ještě jedna oranžová. A ten cvičil, no. Tak tréně. Nebo tak Dani. Ne, to není Jury, to je pan Zejda. Doufám, že já jsem zapomněl, že Mara tady nebude s těma, ale... Koho? Golmany a nás trenéry. Žilas, budeš to muset sundat. Peťo, využij se nebo Míšo. Julika tam, ale nemusíš jít potom do toho, nemusíš jít potom do hry. Žilas růžová, ano, já jsem to ještě podíval takhle, jak to tady vypadá. Ještě to prohodíme potom. Tak, balonky dej za mnou a dávej pozor, co se děje. Jo, stavěčka, víme, co se děje, přesně, hráli jsme ve středu, úplně to stejný. Jo, o půl minuty vám trošku natáhneme interval, ať to má větší tempo, nebo ne tempo, ale ať se ten balón zbývá ve hře díl, který principy tam budeme chtít už vidět. Využívat to nejrychleji, kde se balón odbahne. Ještě jednou pačí, jsem lukej. Skvěle. Rychle práce s míčem, to nejrychleji dostat od nohy ještě. Mluvit skvěle, co můžu komunikovat? Potem blok. Záda sám, poté blok. Pres. Pres, repres jsou ty další dvě věci, které tam budeme chtít vidět. Okamžitý přepnutí, po zisku, co nejrychlejší vyskočení, ale fakt co nejrychlejší. Po ztrátě, naopak, okamžitě, tvrději, pres. Jasný? Tady stojíš teďka dobře? Žila, Verky se tě postaví, jo? Tréňa dává balóny do hry. Mimochodem zdravím, koho jsem nezdravil, plásnu si ze všema po tréninku, už nemáme čas. Mati, tady bylo Kombinuješ, Denny, to jsme hráli vlastně ten minulý pátek, jenom kombinuješ. A ty tady nebyl. A s těma, co jsou venku. Můžeš to předávat z jedné na druhou stranu, ale můžeš to vyzapávat tak, jak to dáš. No, prostě do bloku. Jo, přesně, to jsme hráli tam. Mati tady nebyl, Mati, víme? Jo, už jsme hráli několikrát. Na stostřevku. No, jsi mimo hřiště, jo, Mati, ale. No? Jo, nezvětšuj. Mati, to platí je pro tebe. Míšo, i pro tebe. Jo, ne, blíž, Míšo, blíž. Jo? Tak, jasně. Teď má oranžová, to znamená, Berry, stojíš kde? Stojíš dobře? Oranžová, ano. Tak těm s těma nahrávám, jo? Jo, vždycky ten dodrží balón, po ztrátě furt pokračujeme. Hraj, pojď, minutka a půl a jedem. Hnedka první na tréně, dobře. Ano, jak to otočím, jak to najdu ven. Tlač, pojď, jdem. Furt, už ho máš. Já, to je škody, dobře, ale. Pořád jsi tam, Míšo. Jo, ty jenom zůstáváš, přesně tak. Pres! Ježiš, nemám překnutí. Ano. Dobře, páč. Ježiš, ale to musí být tvůj balón. Pojď, růžová, ven. Jo, umíš. Jo, máme, s trestama. Hraj. Zase netahej. Out, pojď, orange, dělej, pojď. Dobře, Deno už. Dělej, starý, klopi, dřív. Tam se prostě musím dostat. Pojď, furt. Oranžová, dělej, oranž. Pojď. Nestačili, hraj. Daleko, Berry, pojď, zrychli to, Berry. Tlač, 25 vteřin. Dobře, páč. Hraj. Pojď, ano, páč. Výborně, Denidlo, skvěle. Hledej. Růžová, pojď. Se páč. A zastav.
to přepínání. Lepší jak ve středu, že jo? Nebo minimálně stejně dobrý. Souhlasím. Za mě nebylo vůbec špatný. Jo? Nárok na sebe dostat do souboje. Super posunování prostředků taky dobrý. Konečně se můžeme věnovat těm zajímavým věcem. Začínala oranžová venku, že jo? Růžová ven. Těm zajímavým věcem. Jo? Peťo, poprosím tě balon na tréně. Žilas mi trošku couvni. Já jsem Žilas. Stojím teďka dobře? Proč ne? Tak jo. Jo? A jak otočím já hru? Jak já otočím hru na Háliča? Může klepnout. Aha. A můžu já to otočit? Jo, jako, Tak když to fotičkou. klepneš na tréně, on mi to dáš. Aha. A můžu se postavit tak já, aby mě to tréňa dal? A já to odsaď mohl hnedka z první studovat na Matíka. Ale souhlasím s tím, hej! Ale souhlasím s tím, že ten trojuhelník já tréňa Deno už vyhozený na Uliho a Uli hraje tam. Tak to jako naprosto souhlasím. Ale pro Uliho bude platit to stejný. V momentě, kdy to na něho Deno už vyhazuje, tak on už musí v otevřeném postavení, ať to hraje tam. Pak se nám hrozně často stává to, že my to vlastně chceme točit do druhé strany, ale točit to Matico. Jo, trošku bokem. Tak, a hraju to přes tělo. A ten balon mi udělá tohle. A už mu ho zvednu tomu tréňovi a dám mu ho těžkej. To znamená, pracuj víc s tím nastavením těla. Jo? Pracuj víc s tím nastavením těla. Poslední detail, získáš z obe, platí pro všechny, vyskakuješ v čele v balónu. Nikdy zádama, protože pak doběhnu, tréňa mě ho dá a já ho zákonitě ztratím, protože jsi zavřený. Hraj, dělej, suň, pojď! Ano, nic jedné, vracej. Pojď, nevadí, hraj! Taky Maki, rychlej to, zrychli to. Tlač, furt. Dobře, furt. Dostaň ho ven, dělej. Dobře. Nezvětšuj. Dobře. Toč, oranž, pojď. Dádej, dělej. A to je škoda. Dobře, svobe. Hraj, ano. Nevadí, růžová, pojď, nevadí, stane se, tohle beru. Hraj. Má být borží zrovna. To nevadí. Dobře, hraj znova. Svobe, buď to z jedné, nebo to. Hraj. Furt. Dobře, Hálič, to je ono. Dobře, páč. Ano, a vyskakuj. Jo, promiň. Pojď. Já jsem chtěla kikina. Hraj. Dobře, furt hraj. Ano. Dobře. Já jsem vytihnu. Dobře, oranž. Dobře. Hraj, dobře, Hálič. Pokračuj. Předenou. A zastav. Oranžová půjde ven. Svobe, prohoď si mi sežila sem, ať máme golmana vždycky protočený. Podařilo se nám vždycky dobře točit ten výžděn, dnes na druhou. Jo, většinou. Protože No, jsme dostali špatně na... často jsme se vraceli. Proč? Protože to tam bylo špatně. Protože to tam bylo špatně. Co teda bude hrozně důležité? Jednak si nahrá s tím středákem, ale ještě jedna věc tam bude extrémně důležitá. Máme občas situaci, Hálič má balón, dám jeho, já se otočím, zjistím, že to je zavřený a pak mu ho takhle vrátím. Je to dobře? Proč ne? Myslím, že říkáme všichni to stejný, ale Žilas to hrozně řekl krásně, protože to nemám zkontrolovaný. No já už musím vědět, dřív než ten Hálič mě ten balón dá. Když mě ho dá, já se podívám, zavřený, bum, z první vracím a hrajem. Jasný? A já vím, Denoš, ale já naštěstí nehraju fotbal. Já jenom trénuji. Jo? To je pravda. Já tohle už musím mít čeklý předtím, ať ten balón můžu z jedné vrátit a kdo se nám potom otevře, pokud já jsem presovaný. No ten Den, přesně tak. A Denny to vyklepne na druhou a už to hrajeme zase ven. Jo? Víc kontroluju prostor. Lepší nastavení těla, větší kontrola prostoru. Jo? Jinak to nevypadá, ale úplně špatně. Nachystaní. Hraj. Kuc, a jedem. První volná, to mi. První volna, jo? Hej. Orange. A jo, Rej. Jak si pomoct s žolíkem. Hraj, na nohách. Hledej prostory, hledej, pořád. Ano. Dobře, znova hledej.
A, to je škody. Růžová, hraj, dělej, dělej. Dobře, dobře, to je ono. Výborně, skvěle. A to už je ono. Já nevadí. Orange, pojď, dělej, dělej. Dělej první volná. Růžová, hraj. Orange. Dobře. Růžová, pojď. Nezvětšuj, Bery. Dobře, ale tady hraj. Pojď na lejpať, pojď. Pojď, 20 vteřin, pojď, nezvětšuj, Bery. Tak tě dotlačujou. Teď nám vybere. Vyber. Hraj. Tak. Výborně. No ani to udržím na zemi a budu úplně spoko. Tedy dobře, tlač. Dobře, zejdi. Orange. A zastav. Míčky. Podívej, tam vzadu, odkryvím míčky, Joši. Au. Ty vole, ten už krásný. Pojď, ale pojďme, vypustni potom zpátky, ať můžeme znova do hry. Pojď. Tak pojď, Růžová je venku. Jednoduchý dotaz, kdy nejčastěji ztrácíme míče? V jaké fázi té hry? To si nemyslím. To ano, ale mám na mysli ještě jako fázi přesně tak, jak říká trenér. Přechodu. Po zisku míče je nejvíc ztrát. Vypadne balón, nedáme balón do hry, my než se nastavíme, můžeme se ztráta, jdeme dovnitř, trenér dává nový balón, my než se nastavíme, tak je ztráta. Na to asi bude potřeba udělat velký důraz. Rychlej přesun do svých pozic, bez správných postavení, nechtěl směrem k míči, ale ještě jedna věc tam bude hrozně důležitá. Získám tady balon, jo? Co chytrej, nevyvážím ho, vyhodím ho na trénink. Ono mě to dá čas na to, ať vyskočím, ale ještě nám je to věc na jednu věc čas. Na kterou? Ne. Teď já jsem vyskočil. Ještě jednu věc. Komunikace taky, ale to není ono. Nenož, dej mi to. Přesně tak. Dám, podívám se a když se to trenér vrátí, tak já už jsem si minimálně dvakrát zkontroloval prostor a vím, kam můžu hrát. Jasný? A víte, borci, to se stává hodně často? Trenér dá balón a vy si to ještě měníte a potom ke mně nedostanu balón, což je dobře, a najednou tady mám 1, 2, 3, 4 borce. Ale já jsem tady deskoval. Ale mám tady 1, 2, 3, 4. Já nemám tu nabídku toho rozšíření. Já potřebuji rychle na tu pozici. Jo, aby se to mohli třeba toho driva takhle hrát. Jo, borci, kolikrát jsem to nahrál na tu barvu, borci, která měla být venku. Když tam byl zisk, nebo toho druhého týmu. Jako přímo mu do nohy tomu hráčovi v tom rozlišovat. Komu to dává trénink? Dává to vždycky Žolíkovi. A proč? Aby vy jste se stihli dostat sem. No, takže nekoukej na středu, borci, nekoukej na středu. Nejdeš do těch pozic, jo? Dobře, balonek za mnou. Oranžová se nastaví do bránění. Pojď, minutka a půl a jedem. Hraj, nezvětšuj. Out, Orange, pojď, dobře zejdi, dělej, skánej, trvá furt. Dobře, to je ono, teď je rychlý, půjď, a znova ven. Já, jde přes Dannyho, Oranžová, dělej. Já pravý, Uli. Hraj. Pomož hádíš, pojď, nepřidržuj. Ano, ale Berry, výborně, super. Dada. Orange, dělej. Nebráníš Berry. Ano. To mě chybí Orange, Gilas. Dada. Gilas. Mezi mety. Nelíte
teď už musíš, teď byla ztráta. Dobře. Pojď, Růžová. Tlač ho, Uli! Orange, pojď! Růžová, promiň. Růžová, pojď, hraj s Růžovou, dělej. Dobře. Hraj, máme poslední 3 vteřiny, nebudu přerušovat. Tak času Borci. Hraj. A zastav. Nejdřív balón, kolikrát jsme dali Dennymu balón na prostředek? Denny, kolik dostal balónu na prostředek? Spočítal bys to na jedné ruce? To já si myslím, že dost dobře, jo. A zase. Několik důležitých faktorů. Faktor číslo 1. Kontrolu prostor. Vidím, že ho tam mám. Ale co je za mě zase hrozně důležitý. Když už má balón Hálič a já jsem nachystaný na to, že budu dostávat míč. Co je první myšlenka, kterou já řeším? No jasně, ale který prostor já asi budu chytit ideálně první? Tam, kde je nám. Představ si, že jsi stoper, golman, a dostáváš balón od druhého stopera zpátky. Koho prvního ty kontroluješ? Ne. Středáka samozřejmě. To znamená, že já dostávám balón od Háliče, jsem ho opresoval, Háliče, on ho dá. Šup. A já už teďka vím, že ten den je volný, já už ten balón tam seru hnedka na prostředek. Jasný? A on je to vyhodí na tu druhou stranu ven. Sami jste to říkali, jo? Dostanu to přes do Dennyho a přes Dennyho to otočím ven, ale pak mu tam ty balony nedáme. A znova, ten balón, já musím vědět, že mu můžu dát už předtím, než ho od Háliče dostanu. Protože pokud se dívám potom, tak už je to pozdě. Jo? A furt to je jenom ten trojuhelník. Hálič, já, Denny, vyhozený a zase Tréňa, Pača, znova Denny a vyhozený, znova já, Denny, vyhozený a furt tohle jedeme. Jo? Poslední věc, Berry, zvětšuješ mi to pořád, co vážně semka, úplně zbytečně. Pak ta přihrávka dlouho letí, natáhneš je na sebe. Jo? Jednak by to byl v zápase out a jednak já potřebuji, aby ta přihrávka byla rychlá. Pokud budu u Háliča takhle, dám mu to, on je to vrátí, já mu to dám, tak je to rychlý. Pokud půjdu sem a on je to dá a já mu to vrátím, tak je to extrémně pomalý a hrozně dlouho to trvá. Jo? Nezvětšuj to, budeš to tak malý, jak to je. Hálič, balon sem, využij Dennyho, jednoduchý důraz, vyhoží ho co nejvíc. Jo? Mimochodem, přesně tak. Mimochodem, teďka ta hra byla nejhorší, co jsme hráli. Nemůže se nám stát, že nám ta hra jde dolů místo toho nahoru. Hraj, pojď, trenér, dá. Soustřeď se, využij toho, dej ho, pojď, dělej, hop, pojď. Nevadí, tlač. Dobře tlak, ale. Půjď. Dobře zejdič a znova vyskoč. A ty teď ho můžu hrát krásně. No neboj se. Dobře, Tomí. Ty balony, dej. Nevadí, myšlení dobře, tlač, ale tlač. Ježiš, to jsem barvy, sorry. Dobře, ulej, ale. Hop. Já, nevadí, Ori, dělej. Trňo. Tak, ten je nachystaný, to je hratelný balón. Růžová. Daj. Ano. A vyskoč. Zejdič, kam vyskakuj. Tak. Vyskoč. Tak. Hraj. Dobře. Hraj. Půlko, Růžová. 13 vteřin. Oranžová. Jsme daleko. Výborně. Dobře, hraj. Záda. Pači. A zastav. Co je, Pači? Vytoč. No klidně jste byli zpátky, Pači. Tak pojď s něj, Jo. Tak, rovnou dávej pozor. Vytoč manšafty. Rovnou dávej pozor. Jo. Znova, kolik jsme dali balonu na středáka? Víc? Jo. Měli jich hodně? Ne. Přesně tak. Dali jsme jich víc?
Ale přehrávky byly smyšlené. Přidávky byly často zkažený. Proč? Že jsme chtěli hrát furt, jako. Jakoby pořád s tebou a pak jsme je kazili. Jako někdy jsme to tlačili, to souhlasím. A pak zase byly šance, kdy jsme to mohli dát za mě a nevyužili jsme to. Jo, ale to je pro mě hrozně důležité. Tak je furt ta práce s těma ramenama. Pokud já budu slobat takhle, Bob mě dá balon, tak já vždycky odsaď nahraju den jiný. Jo, já znova musím být otevřený postavený tak, ať já s ním můžu pořád hrát. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, Danny, ty mě furt hledáš až mezi nima. Ve čtverci, jakože teďka nestojí, ale tam. Tak ty seš furt na té mezi nima. Odskakuj si do 2 metry sem, 2 metry sem a znova pracuješ s tím nastavením a si vám to rozumím. Poslední věc, kolikrát jsme se v té hře dostali do souboje 1v1? Hodněkrát. Já souhlasím hodněkrát. Jak je to početně? 7 na 4. Když hraju přečíslení 7 na 4, co se dostává